Čau lidi, dneska u dalšího videa vás vítá Petík a dneska budeme to hrát za 7 dny, máme tady asi 1677 coinů a máme prostě ještě tady ty bonusové coiny za dobytí, takže se jdeme otevřít tuhle jednu bednu a ještě jednu tu, tak můžeme otevřít tady tu znova, takže nevím jako co tohle bylo za poděl v klidu. Mac 27, prodáváme ideál. Teď otevřeme jednu, doufám, že padne tenhle nůž a můžeme ukončit toto video, že je to jasný, ale bohužel o jedno nepadne, takže to je jasný lidi. Otevřeme hnedka ze začátku tady, to je trošku zajímavý. Třeba padne nůž a můžeme ukončit tohle video. Kámo. Tak já jsem ale dostal infarkt, když tam byly, kámo ještě jednu. Buma. Klač. Tak máme na první upgrade tohle videu. Co se nám hodilo. Za skinos, který by se mohl vybrat. Zkusíme Galil, ten nemám. To vyzkoušíme. Třeba padne. Třeba někdy příště, víš jak. Takže tady to nás úplně moc nepotahalo. Jsou tady vyprodaný tady ty bedny, což mě sere. Bohužel. Nejde nic. Zkusíme pak otevřít tady tu bednu. Takže tak. I když je hodně drahá. My začneme u 5 tady těch. Budeme pokračovat do dalších tady těch 5. 207. Takže to byl velký profit. OK. Jebe mi furt myška, potřebuji doporučit ten novou myšku, ne nový skin. Novou myšku prostě, protože to už mě jebe, kámo. Třeba 3krát, teď nejsem pusy. Tady něco padne. Nitra. Všechno profit, dobrý. A všechno to hodíme do kontraktu, to je jasný lidi, ne? 540 tam může padnout. No. Aha, dobrý no. Zkusíme tohleto. Kdo by to dal šanci? Zkusíme to. Pome. To jsou extrémní upgrady, ano. Kdyby to padlo, tak ano, tak jsem happy jak 2 grapy. Kámo, kdybych tam dal ty procenta. Taký mám, no. A nejde, on se to otevřel, what the fuck. What the fuck. No nic, nedá se svítit každodenní posvícení však. Jako dělám, že mi to, nedělám, že jako, že mi to nikdy nepadlo. Aha, to moc dobrý dropy z toho nepadají. Protože za to zaplatí to celkem dost. Zkusíme tohle, třeba padne ČZ nějaká nebo něco takového. Pojď, stůj. Aha, no to moc nestojí, jaj. To je 10krát upgrade. Má ten nejhorší skin. Z tady těch, jako asi jo, no. Ale očividně to stejně nepadne, takže to je jedno. No nic. GG, ne? Kam se zase otevřel, Otevřem třeba tohle jednou. A z čeho by mohl padat profity dneska? Dobrý, kámo. Třeba zkusíme tohle, třeba padne nějaký vypest, vůbec nějaký padá, nějaký ono, ale... Profitos. Jako moc velký ne, ale... Zkusíme stray. Třeba něco dropne, no. OK. Zkusíme kalacha. Jako kalachy tady moc nejsou, když na to koukám. A to bude hodně levný. 220? Kolik to stojí? 110 rublů profit. OK. It's alright.
Třeba tohle zkusíme jednou. Škoda, že na téhle stránce nejdou betly, no. To je na prd. To je prostě zajímavý, no. Zkusili ty 3. Jeden rubl, hodně zajímavý skin. 40 to stojí. No, tak jako viděl jsem 1 rubl, no. Takže hodně opá. Třeba tohle zkusíme jednou. Stůj. Dobrý. Aha, no dobrý není, no, to je asi jedno. Zkusíme tady ty nálepky jednou. Třeba padne nějaká hezká, nějaká drahá spíš. OK. Zkusíme tohle třeba. Třeba něco dropne. OK, no tak nic. No, zkusíme tohle. GG, Alkana. GG. Hosmikár. No dobrý, tak jdeme vyzkoušet tohle. Třeba padne nůž. Víš jak? Na to dejte like. OK, no. Risk je zisk. Pokud si taky myslíš, tak dej like. Odběr, zvoneček, komentář, sdílej. Svý babice třeba. A mě to nedropne, kámo. Dobrý no, kámo. Taky hodně pod tlakem. Hodně pod tlakem. Dáme, zkusíme druhý drop na nůž. Jejda. 47. OK no. Dobrý kámo. 5krát. No jako 5krát bys to vyplatilo možná víc, no ale jdeme all in, tak to je. Pojď, pome, like odběr, like odběr. Come on, ne. What the fuck? Já, kurva, do prdele, lidi, tak to je kurva jasný. Ha, do píči, lidi. Dělám screenshotu na policii. Do prdele, lidi. Tady vole, 61 euro v plusu. No fucking way. Statrak AVP. OK. Hodně dobrý. Protože jsem vložil, nevím kolik, 20 euro. No, tak to je profit dneska. Takže už když dáme v all in 169. 169 něco, za 169 tady já ne, určitě něco. OK lidi, tak to je extrém, to je wild. OK lidi, tak ty vole, jako neříkám, jak jsem to prodělal, ale potěší to, jo, že ti to nepodělá. 169, to je něco za 169. OK, zkusíme 2 USPčka. To není all-in, ale skoro jo. OK, obě 2 trash. Takže ty vy víte, co se s tím stane teďka, i když to nemůže padnout. OK, kámo, no tohle se nedívejte. Jo, WTF, co děláte, haši? Jo, nice. Jaký máme stavu? Opotřebený, dobrý, opotřebený je dobrý, uzavřít obchod. OK, nice. Máme skin za 69, nebo kolik? No 61, Neonair. Star Trek. Teďka jdem vyzkoušet k tomu nějaký krásný nožík. Tady ten nožík je hezký.
Máme Alien. Sice to nepadne, ale nikde nevíš, co se může stát, jako tady, no, to je moc. Škoda, že to nejde posouvat, protože to dvakrát nepadne na stejné místo, že, ale dobrý, máme trošku profit a ještě tady možná budou nějaký tady ty bedny za free. Jo, máme 2. OK, it's OK. Otevřeme 2. No, máme ještě nějaký levný bedny. A z toho nám třeba něco padne. Musíte dělat risky. Risky jsou vždycky. Ne, já si srandu, negamblete. Negamblete, jo, to je jasný lidi. Dobrý. Boom. 10krát. Čau. 57,5 rublu, takže má půl eura, no. Zhruba. Ale půl eura mi nepadne, protože už mi padlo 61 euro, takže kurva ten booking, kámo. Stoje. Booking. Postižený. Takže už nemáme na žádnou free bednu, nemáme. Mohla by mi tahle stránka udělat, kámo, jako třeba promokód, když tady jsem už dal dost prachu do toho, jo, víte jak, ale no nic, takže ještě se podíváme do hry, jak vypadá AVPčko vypadá přesně takhle, ještě to hodíme rychle do procvičování, Mirage, boom, já jsem to nehodil do toho, doufám, že to jde nastavit, když hraju proti botům. Inventář, vybavení, VPčka, ok, to nice. Dobrý, takže si teďka ukážem, jak se hraje Glock proti botům. A to video není tak krátký, rychle vyděláme na VPčka, mě nedošlo, že to nebudu mít, no. No nic. Já si chcípnu proti botům, jako nehrál jsem dneska, ale asi bych neměl úplně chcípat proti botům. Aha. Dobrý, kámo. Dobrý. Dobrý, kámo. To mělo instalovat. No, na VPčka, jdem full jako. Aha, mi nemůžu zabít bota, jaj. Kurňa, já potřebuji akáčko. Aha, dobrý bota, no. Je dobrý, celkem. Kámo, můžeme to vyhrát už. Jen nepotřebuji čekat 2 hodiny. Aha. V klidu. Hele, prejma to sem chce jít na brigádu, takový s ním nebo jak? Nevím, ještě uvidím. No, že by to táta zařídil, dokud tam je místo. Jo. Co? Jo, ještě uvidím. Ty uvidíš, aha. Tak abys pak nelitoval, víš? No jasný, poser se. Dobrý lidi, kámo. To je jasný, ne? Už mám P2000, vole. No, to je to AVPčko. Vyhne jako kokot, že to je jasný. Bílej, to je jasný, no.
Proč najdou USPčko? Jako stejně nic nebudu kupovat, že jo, to je jasný. A má na to AVPčko rychle. Dobrý, kámo. Ach jo. Je zle. Máš jiný XMky, what the fuck. Taky to na Bčku nebo kde, vole? Dobrý, kámo. Zastřílený s pečkem. Ten bot chcípne, vole. Může to přeskočit, kámo, ty boty, třeba, díky. Na co mám třeba ještě skin? Takhle vypadá ten skin. Myslím, že hezky, celkem. Další skiny jsem měl předtím. Na VP. Myslím, že dobrý. To je jasný. Vidíme, že ta AVPčka je fakt hezký. To je jasný, ne? Asi Bčko, no. A to je jedno, že jo. Už jsem vám ukázal AVPčko. Tak mid. Myslím, že to AVPčka je hezký. Jo, ano. Tím hezký, no. Vidíme, můžeme dělat soutěž o něj. Dáte 1000 odběrů, udělám tohle AVPčko soutěž. Udělám o něj soutěž normálně. Star Trek, AVP, Ninair. Že dobrý, myslím, no. 60 euro free. Nevím, kolik to je, 3000 korun. Ale brácho. Dobrý, kámo, klidni se, jo. Tak špatný nejsem, jo. Aha, dobrý. Co vám je? Tu felas. Aha! Kámo, já chcípnu na bota, vole. To není možný, vole. Dobrý, kámo. Prostě si chtěl zahrát AVPčko a borec mě prostě zajebe. Co mu je? Super vypo. Že tak bude čekat za rohem. A zajebe mě. Kde jsem chcípl, jakoby? Tady? No. Tak kde jsem chcípl? Dobrý, kámo, já se chcípl na midu a jsem blbé. Aha. Dobrý, kámo. Dobrý. Doufám, že se vám video líbilo. Sorry, že nemám webku prostě. Nechtěl jsem to nastavovat. Doufám, že se vám opening líbil. 1000 odběrů, děláme soutěž o tohle. Někdy budou na to výrat bedny.
byly tady za malou cenu, tak jsem koupil 2 Snake White a 1 Recoil. 1 prismu tady mám, takže se můžete na co těšit. Takže doufám, že se vám video líbilo a čus.